Jsme tady ale kvůli něčemu jinému dnes, jsme tady proto, abychom se posunuli v našem poznání přesahu, transdisciplinárních přesahů našeho oboru a ta dnešní přednáška nás zavede tak trošku do oblasti mediálních studií, tak trošku do oblasti lingvistiky, tak trochu i do toho našeho oborového rámce a jejím hlavním tématem bude vlastně diskurzivní analýza sdělení textu, konkrétního textu, konkrétního sdělení a to textu literárního a ještě k tomu spjatého s velkou osobností českého knihovnictví a literatury s osobností Jiřího Mahena. Toto téma nám dnes představí pan doktor Pavel Večeřa, kterého tu srdečně vítám. Pan doktor pracuje na Fakultě sociálních studií, kde se zabývá dějinami médií, je to historik, takže jeho pohled bude kontextový, bude určitě zajímavý, protože bude ukazovat vlastně ty přesahy, které my chceme, abyste tady získali právě do oblasti mediálních sdělení. Takže děkuji panu doktorovi, že přijal pozvání do tohoto bloku a předávám mu slovo a doufám, že přednáška bude zajímavá. To taky. Hezké odpoledne. Já děkuji za představení. Já jsem historik médií a vlastně dostal jsem se k diskurzivní analýze v situaci, kdy jsme potřebovali začít rozebírat obsahová sdělení mediálních produktů. Čili já jsem v pozici toho, kdo se k diskurzivní analýze dostal zvenčí. Nejsem tedy mediální teoretik, ale myslím si, že v průběhu těch let, co se tím zabývám, tak snad jsem nabyl nějaké zkušenosti jako analytik, řekněme. Jak já si představu dneska to naše vyprávění, tu naši dnešní přednášku? Já si myslím, že bychom mohli zhruba tak půl hodiny si provést nějaké přiblížení diskurzivní analýzy, abychom tu měli nějaké teoretické základy, teoretické východiska k tomu, co budeme dělat. V druhé půl hodině bychom si rozebrali jednu básničku, a sice Pozdrav svobodné vlasti od Jiřího Mahena, která vyšla 30. října 1918 v Lidových novinách. Já to ještě několikrát zmíním. A v té poslední půl hodině, kterou máme, tak bychom si rozebrali druhou báseň, a sice Vítej, náš prezidente s vykřičníkem. Je samozřejmě otázka, jestli to všechno zvládneme, jestli to všechno stihneme. Možná zůstaneme u rozboru té jedné jediné básně, to já nevím. Já se musím přiznat, že nejsem zvyklý na takové auditorium. Samozřejmě u nás máme také ty úvodové přednášky, máme tam taky těch, já nevím, že jsou prostě ty masové kurzy, tak tam máme těch 150, jsme tam měli 200 lidí, ale to je přednáška. Tohle vlastně je svým způsobem spíše nějaký workshop a já, když vlastně rozebíráme ty básničky, jak sedím v kruhu těch studentů, jsem s nimi v očním kontaktu, přejdu do takové mírně hovorové řeči a je to neformální, tak jak by to u toho workshopu mělo být. Tady to tak úplně asi nepůjde, takže nevím, jak to prostě bude probíhat. Ale já mám připravenou prezentaci, kde bychom snad mohli alespoň z části nahradit tu specifickou situaci, kdy vlastně tady mám přednáším v téhleté aule. Vždycky v těch aulách, co se konec konců dá dělat, to je prostě problematické. Jo? To přednášíme, si vlastně s tím hrajeme v kruhu, kde je třeba nějakých maximálně 10-15 lidí, jich je tam klidně i méně, takže v tomto ohledu to vypadá trochu nějak. Ta moje přednáška se jmenuje Báseň, vědění a moc. To vědění je samozřejmě v uvozovkách, protože je to specifické vědění. A dříve, než se pustíme do rozboru těch dvou básní od Jiřího Mahena z podzimu, z podzimu z října, respektive prosince 1918, tak si musíme říct pár slov o nějakých teoretických základech, abychom vlastně věděli, co to děláme a proč to děláme. Ten můj pokus o diskurzivních analýzů o něch dvou básní Jiřího Mahena bude probíhat podle metody Jamese Paula Gee, který je autorem úvodu do diskurzivní analýzy, a to do takové diskurzivní analýzy, o níž já si myslím,
že je vcelku přístupná i pro toho jedince, který není lingvistou. Já nejsem lingvistou. Jo? Takové ty diskurzivní analýzy třeba Ruth Vodakové anebo Ferklafa nebo Van Dijka, ty jsou prostě skutečně už náročnější a ty vyžadují prostě toho lingvistu, což teda já znovu zdůrazňuji, nejsem. Pojďme se podívat na to, z jakých teoretických základů vycházíme. Jednak je to teorie sociální konstrukce reality dvou německých sociologů, Petra Bergera a Thomase Luckmanna, působících ovšem ve Spojených států. Podle nich je veškerá realita utvářena sociálně. Abychom tedy realitě rozuměli, musíme hledat procesy, musíme sledovat a studovat procesy, během nichž se utváří to, co můžeme označit jako vědění. To je to, co každý člen společnosti má vědět, aby nepřesahoval určité vlastně hranice a nestával se vlastně nenormálním, zůstával prostě v rámci té společnosti. My budeme dělat diskurzivní analýzu dvou těch básní, na které ale nebudeme pohlížet jako na básně, ale budeme je sledovat vlastně jako mediální produkty. A budeme sledovat v nich určité ideologické poselství, které mediální produkty obsahují. Nedělejme si iluzi v tom, že by ty mediální produkty přinášely, že to, co se dočteme v tištěných médiích, to, co slyšíme v televizi, to, co slyšíme v rozhlasu a tak dále, to, co je prostě nějakým způsobem takto produkované, že by to bylo prosto ideologie, teď bez ohledu na to, o jakou ideologii se jedná. Jestli ji máme rádi nebo ji nemáme rádi, jestli jsme součástí nebo jsme součástí, jestli ji vnímáme jako represivní nebo jestli je tak rozptýlená v tom prostoru, že si ji vlastně ani neuvědomujeme. Čili nám vlastně jde o to, abychom nacházeli určité stopy toho ideologického poselství, které v těch mediálních produktech jde, existuje. Samozřejmě, že my je otevřeně očekáváme v publicistických mediálních produktech, ale oni jsou obsaženy v těch zpravodajských. Zcela se tomu pochopitelně nemůžeme vyhnout. To bychom svým způsobem vlastně ani nemohli využívat takovou symbolickou formu, jako je jazyk, který samozřejmě v tom procesu předávání vědění hraje klíčovou úlohu. Klíčovou úlohu reprodukční a samozřejmě vedle toho také transformující. My se na ta ideologická, nebo tu takzvanou ideologii, to ideologické poselství v těch mediálních produktech, my je nevnímáme vlastně namnoze na nějako cizorodé, protože mechanismy institucionalizované společnosti, jejíž jsme zase my produkty, a pochopitelně počínaje nějakou výchovou v rodině, přes samozřejmě školu, která je v tomto ohledu důležitý nástroj toho formování nás jako společenských bytostí, no samozřejmě také média, mediální produkty, které nám pochopitelně zprostředkují pohled na dění kolem nás, tak ty nevnímáme, ty vlastně máme osvojené touto průpravou. Existují různé výklady, proč tomu tak je, proč svým způsobem i ti, kteří jsou ovládaní, proč přijímají tato ideologická poselství přicházející, řekněme, zvenčí, proč je vnímají, proč je berou za vlastní, proč se s nimi zhodují, proč vlastně v
kontextu té interakce, která vytváří vlastně společnost, proč pracují na svém vlastním, a teď mi odpusťte ten výraz, na svém vlastním znevolnění. Tady pochopitelně existují některé teorie, já třeba zmíním teorii hegemonii Antonia Gramsciho, který vysvětluje, že ty vládnoucí vrstvy, ty vládnoucí skupiny mají maximální zájem na tom, aby neovládali ty ovládané, tu masu těch ovládaných nějakou násilnou konfrontací, ale aby se jim podařilo vlastně získat je, přesvědčit je formou persvaze, pochopitelně také prostřednictvím mediálních produktů na svou stranu, aby jim vysvětlili, že vlastně tak, jak svět vypadá, tak jak je jim vykládáno, že svět vypadá, tak je to v pořádku. Můžeme sáhnout na druhé straně třeba také k birminghamské škole, k teorii nebo k pojmu preferovaného čtení, s nímž pracuje Stuart Hall, který vysvětluje, že vlastně při dekodování toho mediálního produktu dekodujeme takovým způsobem, aby to naše dekodování bylo ve shodě s tou takzvanou dominantní ideologií, která určuje vlastně nebo ukazuje nám nějaký převládající pohled na dění v tom našem okolním světě. Můžeme tak vlastně ideologii vnímat jako nějakou systematickou organizaci, prezentaci reality. My v té naší analýze sáhneme, budeme-li uvažovat o ideologii, tak my v té naší analýze sáhneme po teorii ideologie Johna Brookshira Thompsona, který vlastně v práci nazvané Ideology and Modern Culture, která vyšla už v roce 1990, tak nám nabídl takovou, jako řekněme, terminologii diskurzivních mechanismů a strategií, ve které nám ukázal, jak ideologie, respektive nositelé ideologie, bezděčně, podvědomně pracují, jakým způsobem vlastně ta ideologie operuje ve snaze aktivizovat nebo mobilizovat symbolické formy, v prvé řadě pochopitelně jazyk, ve prospěch vládnoucích struktur, ve prospěch té takzvané dominantní ideologie. My, když se na to podíváme, tak můžeme vlastně rozeznávat, a to teď trochu posunu, my můžeme rozeznávat vlastně na jedné straně takové potenciální formy, s nimiž ideologie pracuje. John Brookshire Thompson je nazval modi operandi ideologie a vedle toho potenciální strategie symbolické konstrukce, které vlastně podporují, mají takovou podpůrnou funkci pro ty potenciální formy, pro ty modi operandi ideologie. On přichází s tím, že jich existuje 5 těchto modů operandi ideologie, tak jak ideologie pracuje. Bezděčně, jo? A zdůraznuju bezděčně, že si nasadíme nějaké klapky na oči a teď to teda tam budeme rvát, jo? Primitivně. To ne. On přichází s tím, že když se chce něco prosadit, tak se pracuje vlastně s 5 modi operandi, a sice legitimizací, disimulací, unifikací, fragmentací a reifikací. A ty jsou zase podporovány těmi symbolickými strategiemi. My se na to podíváme blíže, protože zatím tady máme jenom ten přehled a já jenom vlastně k těm 5 modům operandi ideologie řeknu toto. Musíme nějakým způsobem legitimizovat, že to, co říkáme, je oprávněné. Musíme v případě potřeby zastřít určité skutečnosti, disimulovat, přenášet, tak, abychom se nepříjemným pravdám vyhnuli.
Za určitých okolností potřebujeme scelit skupinu, například vás tady, nějakým způsobem. Tu skupinu unifikujeme. Ukážeme si záhy jak. No a na druhé straně, za určitých okolností, zase potřebujeme tu jednotu té skupiny rozbít, fragmentovat, abychom ji mohli lépe ovládat. Vytvoříme hodné a zlé, a co se týče těch zlých, tak některé budeme léčit, no a ty neléčitelné, ty prostě vyloučíme, ty prostě půjdou za dveře. Pojďme se na to podívat blíže. Jo, ještě jednu věc, reifikace. Reifikace pracuje k tomu, abychom zastřeli historické procesy, které utvořily, řekněme, třeba nějaké nerovnosti, sociální nerovnosti, nějaké nespravedlnosti. Zastřeme to tím, že ukážeme, že to tak bylo od jak živa, anebo že ukážeme, že je to věcně v pořádku, zvěcníme je, tak se to odehrává, nemůže to být ani jinak. Sama příroda je ve shodě s tím, co v tom sociálním kontextu existuje. Pojďme se nyní na to podívat trošku podrobněji. Podíváme-li se, já nevím, jestli to vidíte dobře, jo? Já to odsaď nevidím vůbec a nejspíš bych to bez brýlí neviděl, ani kdybych byl na vašem místě. Ale já prostě budu doufat, že to vidíte. Podívejte, legitimizace udržuje vztahy dominance tím, že je reprezentuje jako legitimní. Jsou odstraňovány momenty upozorňující na přítomnost nějaké sociální nerovnosti, aby se řešení jevilo jako spravedlivé pro všechny. A činí tak třemi způsoby. Racionalizací, univerzalizací nebo narrativizací. A racionalizací tak, že vysvětluje, že je to správné, že je to s ohledem na rozumové předpoklady oprávněné. Univerzalizace zdůrazňuje, že to, co tvrdíme, je prospěšné a slouží všem, celé skupině. No a v případě narrativizace, legitimizace probíhá tak, že je to bez hodě s tradicí, že tak to probíhalo vždycky. Podíváme-li se na další modus operandi, disimulaci, ta udržuje vztahy dominance jejich zastíráním, zakrýváním či dokonce popíráním. A vidíme tady nějaké základní strategie symbolické konstrukce disimulace. Vidíme tady třeba například takzvanou strategii přesunutí. Přesouvá určité vlastnosti, pozitivní nebo negativní, z části na celek nebo opačně. Nádherně, protože já se zabývám hlavně protektorátní žurnalistikou, tak je to nádherně vidět třeba v době okupace, v době těchto 1939 až 1945 na židovské problematice nebo na židovské rétorice, na tom, jakým způsobem jsou Židé vytěsňováni ze sociálního života, jakým způsobem se přenáší třeba z provinění jednotlivého člena na jedince. A naopak, na druhé straně samozřejmě zase v jiném kontextu, v jiném případě můžeme vidět, jak se třeba s nějaké provinění zastírá, nebo nějaký problém, jak se zastírá. Můžeme pracovat s eufemizací, to znamená, tady pracujeme s představami vyvolávajícími pozitivní hodnocení. Klasický příklad je smrt. Když například v nekrologu čteme o úmrtí, často čteme o tom, že dotyčný nikoli zemřel, ale zesnul. To je ale nesmysl. On nespí. On je pod drnem, on je mrtvý. Jo? Teď tím jenom zastíráme, zakrýváme tu hroznou skutečnost, že jednoho dne každý z nás odtud zmizí. Umře. Ale neusne. No a případně můžeme používat také samozřejmě nějaké tropy. Můžeme využívat metafory, metonymie nebo synekdochy, abychom zase nějakým způsobem pracovali k tomu, abychom nějakou skutečnost, třeba nepříjemnou, zastřeli.
Co se týče unifikace, tady jde o to, že zahlazujeme stopy po nerovných mocenských vztazích tím, že dáváme všem členům společnosti určité znaky kolektivní identity a stíráme tak rozdíly, aby se sociální nerovnost zamlžila. Základní strategie symbolické konstrukce, unifikace, standardizace, znamená, myslím, že to je jasné, oslovujeme tu skupinu jako celek, mobilizujeme ji, aktivizujeme ji, typické je to třeba pro nacionalismus, který oslovuje celou tu skupinu bez ohledu samozřejmě na nějaké rozporné zájmy, které na jedné straně má elita a na straně druhá má ta, řekněme třeba znevýhodnění, nějakým způsobem handicapování, sociálně nerovní. Symbolizace jednoty, další postup. Využíváme nějakých symbolů typu vlajek, erbů, znaků. Malujeme si, když třeba fandíme, no já teda ne, ale když třeba fandíme fotbalu, tak prostě vidíme, jakým způsobem je využívána při vytváření té skupiny, při scelování té skupiny, při standardizaci té skupiny, jak jsou využívány třeba jednotlivé právě takovéto vlajky, znaky, hymny, něco, co je společné, něco, taková ta vizualizace, která nás oslovuje citově. Na druhé straně můžeme ale třeba také fragmentovat. To je opačný postup. Někdy je pro nás výhodnější rozdělit celek na části. Divide et impera, rozděl a panuj, prastará zásada už od Římanů, metoda politické, mocenské práce. Rozdělujeme celek na části, a to ty, které stávající řád akceptují, a na ty, které jej ohrožují. Přičemž rozdíly mezi společenskými skupinami nejsou na rozdíl od standardizace zahlazovány, ale naopak zdůrazňovány. Odlišné skupiny a jednotlivci jsou označeni s pomocí pojmových aparátů tak, že jejich existence fakticky potvrzuje dominantní symbolický svět. Můžeme tu pracovat zase dvojím způsobem. Diferencujeme, to znamená zdůrazňujeme rozdíly mezi jednotlivci. Klasicky se podíváme třeba normalizace, že? Tak část té společnosti, drtivá většina té společnosti, ano, to jsou ti hodní, jsou v pořádku, to jsou ti, kteří mlčí, kteří jsou poslužní, nemusí být nutně s tím režimem ztotožněni, ale nevystupují proti němu nějak opozičně. A na druhé straně jsou ti, kteří by potenciálně vůči tomu režimu postupovali, jsou, řekněme, nějakým způsobem fragmentováni, oddělení, odlišným způsobem se s nimi pracuje. V určitých fázích se s nimi může zase pracovat tak, že je budeme léčit, to znamená, budeme k ním vysílat nějaké pozitivní signály, vy se můžete vrátit, vy se můžete zařadit zpátky do toho stáda, odvoláte podpis na chartě, budete hodní, budete pro nás něco dělat. My to nějakým způsobem zahladíme. No a část těch nezlomných, odolných, tak s těmi už se potom nedá dělat nic jiného, než že je vyloučíme. Prostě to jsou ti, kterých se musíme nějakým způsobem zbavit. Různé režimy, různé systémy se jich zbavují různě, od fyzické likvidace až po nějakou společenskou klauzuru se s nima teda vlastně nebavíme, kdy je vyloučíme tímto způsobem, ale aspoň jim ponecháme život. Reifikace, zvěcnění. Pomocí tohoto mechanismu lze zastřít historickou podstatu symbolického světa, čímž je zabráněno, aby byla zpochybňována jeho legitimita. Tedy historické procesy jsou prezentovány jako přirozené a stojící mimo čas. A zase můžeme pracovat dvojím způsobem, s naturalizací anebo nějakým zvěcněním. Naturalizace, sociální jevy a události jsou prezentovány jako přírodní jevy mimo člověka. My tomu svým způsobem také zase využíváme, zase ten jazyk nějakým způsobem využívá určité té symboliky třeba z toho přírodního světa. Když jsem mluvil třeba o té době normalizace, tak dobře se nám třeba propojuje tahle ta situace s fragmentací, s vyloučením jiného, kdy označujeme třeba z ty artisty jako živel. To je něco, co v nás vyvolává pocit strachu, obav, úzkosti, přírodní fenomén. Živlům se musíme postavit, musíme se jim bránit, musíme jejich
sílu omezit, oslabit, vyloučit. No a na druhé straně můžeme mít nějaké zvěcnění. Sociální jevy jsou podávány jako neměnné a v souladu třeba s přírodou. Když se podíváme do Spojených států před zrušením otroctví, černá kůže, pleť černých otroků je vlastně ukazováno na to sama příroda. A tedy sám Bůh ukazuje, oni jsou černí, oni mají být zotročeni, oni jsou ti, kteří jsou svým způsobem zavrženi a my tedy, nám je vlastně ukazováno, že s nimi můžeme takto nakládat. Využíváme nějakého přírodního jevu, něco, co je prostě mimo ten sociální svět k tomu, abychom potvrdili to, tu bytostnou nerovnost. Hledáme-li, teď se vrátím zase zpátky k těm svým východiskům, hledáme-li stopy toho ideologického poselství v nějakém mediálním produktu, můžeme pracovat s výrazem diskurs, který přichází z francouzštiny a znamená něco jako rozpravu, debatu nebo pojednání. A má zase staré základy. Ten výraz je využíván v různých odvětvích, v různých vědách. Pro mediální studia, nebo mediální studia s ním pracují v tom Foucaultovském kontextu, kdy Michel Foucault, francouzský filozof druhé poloviny 20. století, si uvědomil, že pokud mluvíme nebo píšeme, projevují se v těch našich textových nebo řečových projevech určité charakteristické znaky kulturního prostředí a doby, v níž ten svůj produkt realizujeme. A že se v tomto ohledu řídíme jakýmisi nepsanými pravidly, jakýmisi virtuálními postupy, které máme bezděčně v sobě zakódovány. Získali jsme je samozřejmě tím procesem socializace. Máme to vědění. Víme, jak na to, víme, co říkat a co neříkat. Co když řekneme, tak bychom na sebe upozornili. Dostali bychom se možná tak jaksi mimo normál. A na to si musíme dávat moc, moc velký pozor. A vlastně my se při těch našich projevech držíme, máme v hlavě vlastně jakési nepsané virtuální postupy nebo pravidla, ale ty pravidla nebo postupy se mohou se reprodukovat, mohou se transformovat více nebo méně. Já v okamžiku nějakých zásadních zvratů, proměn, historických, společenských, politických, se mohou radikálně změnit. No samozřejmě to, co bylo zavrženo, to, co bylo vnímáno jako nepřijatelné, tak začne utvářet tato diskurzivní pravidla. V tomto hledu bychom vlastně mohli chápat ten diskurs jako nějaký imaginární prostor, o nějž se zápasí se o to, kdo bude ustavovat ta pravidla, jakým způsobem se to bude dít, no a samozřejmě, kdo bude z takto ustavených pravidel profitovat a kdo nikoliv. To, co mediální studia zajímá, je to, jakým způsobem spolu utvářejí média a mediální produkty diskurs a na druhé straně zase, jak vnější svět ovlivňuje a spolu utváří diskurs médií. Každý zvrat pochopitelně
přináší proměnu těch diskurzivních pravidel a v tomto ohledu si nedělejme iluzi. I nějaká revoluce, i nějaká zásadní proměna, která má přispět k nějaké změně, k tomu, abychom si byli všichni rovní, tak pochopitelně má své vítěze a má své poražené, jak to konec konců už během Velké francouzské revoluce vyjádřil, Velké francouzské revoluce v letech 1789 až 1794, vyjádřil s cynismem sobě vlastním Jean-Paul Marat, který na otázku, co vlastně tedy revoluce změnila a co přinesla, tak odpověděl velmi jednoduše, ale velmi výstižně. Odpusťte, já budu ten výrok citovat tak, jak jej pronesl. No prostě chutné sousto teď zamíří do jiné držky. A to bychom my, když budeme přemýšlet nad diskurzem a diskurzivními pravidly, měli sledovat. To my bychom právě se měli na to podívat v souvislosti s těmi dvěma básněmi, s nimiž budeme zanedlouho za malý okamžik pracovat. S oběma básněmi Mahenovými, které vlastně jsou nějakými ranými reakcemi na to, co se změnilo, a vlastně můžeme je chápat jako mediální produkty, které utvářejí to, jakým způsobem, co si máme vlastně o těch změnách myslet, produkují nám nějaké vlastně vědění. Ty diskurzivní analýzy, jak už jsem naznačil před malou chvílí, oni mohou být různého charakteru. Já jsem sáhl po té nejjednodušší, ale velmi přehledné a myslím si i dostupné pro nelingvistu, jako jsem já, pro pouhého historika. Zvolil jsem metodu diskurzivní analýzy podle Jamese Paula Gee'ho a na tu se my teď podíváme. Já už k ní rychle mířím. Ona má ohromnou výhodu v tom, že souběžně je vlastně jakousi sloučeninou čtyř analýz. Je analýzou lingvistickou, analýzou na úrovni jazyka, ale analýzou lingvistickou na té úrovni, nakolik to může zvládnout ještě i středoškolák, jakým jsem já ve vztahu k jazyku. Je analýzou textovou, tedy struktur, témat, rozvržení textu. Je analýzou grafickou, protože ona si všímá také způsobů, jakým v tomto kontextu, v textu upozorňujeme na význam sdělovaného. Každá věta je také nějakým grafickým systémem. My samozřejmě nebudeme sledovat tečky, no v každé větě asi musí být tečka, abychom to prostě ukončili. Ale když v té větě najdeme vykřičník, najdeme otazník, najdeme kurzívu, najdeme třeba úvozovky a podobně, tak tady už dáváme najevo, co si o věci myslíme. Jestli je zdůrazňujeme, nebo jestli je zpochybňujeme. Jestli je ironizujeme, například kurzívou, nebo třeba úvozovkami, a nebo jestli je třeba zdůrazňujeme stučněným písmem, nebo tím v úvozovkách prostrkáváním, jak to bylo třeba charakteristické pro mediální produkty první republiky, které nepracovaly s tím stučňováním. Pracovali tady s tímhletím, jo, s těma všemi mezerami mezi písmeny. Samozřejmě, kdybychom třeba sledovali mluvený verbální projev, tak bychom zase sledovali takové věci jako intonaci. Vidíte, že když já vlastně mluvím, každý přednášející, když mluví, tak některé momenty zdůrazňuje, klade na ně důraz. Sledují třeba gestiku. Ano, jo, mám to ze přednášek, hodně toho využívám. Ano, gestiku, mimiku pochopitelně také můžeme sledovat. Jo, zase jsou různé prostě postupy, kdy něco zdůrazňujeme a je možné i s tímto pracovat. No a v posledku je tahle ta diskurzivní analýza také
analýzou na rovině ideologické, tedy na rovině ideologické v tom kontextu, že využíváme, otevírá vlastně pole pro tu analýzu ideologie a my využíváme vlastně těch postupů, které jsme si naznačili v souladu, které jsme si naznačili v souvislosti s tím výkladem o teorii ideologie Johna Brookshira Thompsona. Jo? To, že teď v dané chvíli vy si určitě nebudete všechny ty modi operandy pamatovat a určitě ne ty symbolické, ty potenciální strategie, symbolické konstrukce v pohodě. To je něco jako matematické tabulky, které máme v ruce. My až budeme analyzovat tu báseň, tak se k tomu budeme vracet. Ono toho zase tolik tam nenajdeme, jo? Ale něco přece najdeme. To, na co upozorňuje vlastně, nebo diskurzivní analýza podle Jamesa Bowla Gee pracuje, nebo zdůrazňuje, že v každé textu nebo v každé promluvě souběžně, simultánně, bezděčně vytváříme 7 diskurzivních oblastí, a sice důležitosti nebo zvýznamňování. Některé prvky v té promluvě nebo v tom textu zvýznamňujeme a jiné naopak marginalizujeme. Poznáme to zejména, jo, to zvýznamňování velice jasně v tom, mluvme jenom o textu, protože budeme pracovat s textem. Poznáme to podle toho, že pracujeme s nějakými expresivními výrazy, ať už substantivy nebo adjektivy. Grafika nám pomůže, tam vykřičník, jo, třeba. Víte, je náš prezident s vykřičníkem, jo, tak teda to je fakt zdůraznění, že Tomáš Garrigue Masaryk překročil hranice a je ve své vlasti. Vedle toho, že něco zdůrazňujeme, a na druhé straně ale taky můžeme něco marginalizovat, jo, o něčem se vyjadřujeme s ironií, něco třeba dáme do úvozovek, prostě díváme se na to z patra. No? A jak jo, je to prostě nějak, přikládáme různou důležitost v tom textu něčemu. Vedle toho pracujeme také s aktivitami. Děje nebo aktivity. Velice snadno poznáme, nemůžeme se vyhnout. Každá věta, téměř každá věta, sorry, obsahuje sloveso. Ne všechna ta slovesa, ne všechny ty aktivity nás zajímají, ale některá nás budou zajímat. Když tedy budeme analyzovat takový text, tak se budeme soustředit na to, jakým způsobem jsou, my si to konec konců můžeme tady takhle pěkně popsat, můžeme takhle pěkně postupovat. Já jsem vytvořil takovéhle jako slajdy. My vlastně se můžeme, co se těch aktivit týče, nás zajímá to, vytváříme, když s tím budeme pracovat, tak budeme vytvářet takové jako trsy sloves a na základě nich se vlastně ukáže, co si o dané události, fenoménu, osobnosti, věci myslíme. Například, když nahlédneme třeba do československého tisku 30. let po roce 1933, tak budeme vidět, že slovesa, která jsou používána v souvislosti s hitlerovským Německem, nebo třeba i Sudetendeutsche Partei, tak jsou charakteristická tím, že ukazují vlastně na útočníka, agresora, jsou spojena s násilím. Na druhé straně u nás s obavami, úzkostí, strachem, obranou, ale třeba taky vůlí k obraně a podobně. Jo? Je dobré se vlastně podívat, jakým způsobem prostě označujeme toho svého, to, co sledujeme, jakým způsobem je ten mediální produkt, jak pracuje, jaká slovesa v souvislosti s ním užívá. Ne, samozřejmě všechna mají nějakou výpovědní hodnotu, to je samozřejmé. Identity. To je asi kruciální věc. Uh,
Identitu přisuzujeme obvykle substantivy nebo adjektivy. Sledujeme tedy především tuto složku. Musíme v tomto ohledu být pochopitelně opatrní a když budeme pracovat vlastně s těmi identitami, tak bychom si měli ale uvědomit, že ty identity mohou být dvojsečné. Musíme pracovat i tak, že sice objevíme nějakou identitu, třeba ta identita bude úplně zjevná, ale ta její funkce může být pak komplikovanější. Může se ukázat, že i třeba s nějaká nějaká ostrá identita může svým způsobem napomáhat udržení statu quo. Musíme být velice opatrní právě v tomto ohledu a zejména tam, kde máme nějaké jasně se vyskytující identity. Zase. Jo? Pracujeme s tím, jaké identity, role nebo pozice jsou aktérům, událostem, vědcem a podobně připisovány, které z nich jsou považovány za významné, jakým způsobem jsou identity, role nebo pozice upevňovány nebo pak marginalizovány, případně transformovány. Tohle všechno je věcí identit. Za čtvrté, vztahy. Když budeme uvažovat o vztazích, další diskurzivní oblast. V každé promluvě, v každém textu vytváříme nějaké vztahy. Ty vztahy mohou být v zásadě jako dvojího typu. Jednak vytváříme vztahy mezi popisovanými událostmi, jevy, věcmi nebo osobnostmi. Popisovanými v té promluvě nebo v tom textu. Ale vedle toho by nás také velice mělo zajímat to, jakým způsobem vytváří původce sdělení vztah k adresátu toho sdělení. Jestli používá tykání nebo vykání. Jestli říká my nebo vy. Jestli se považuje za součást skupiny, kterou oslovuje, anebo jestli stojí mimo ní. A jestli stojí mimo ní potom kde? Nahoře, vedle nebo dole. Jestli nad ní stojí, řekněme, jako učitel, karatel, kazatel, mentor a podobně. Jo? A nebo jestli říká, my všichni jsme součástí této skupiny, týká se to nás, jestli se snaží nějakým způsobem třeba postupovat tak, aby se nám zažral pod kůži tím, že nám třeba tyká. Takový reklamy úplně nesnáším, jo? Že nám tykají hned. Jo? A nebo dokonce vůči nám vystupuje z těch pozic dole, je servilní, snaží se nám někde z dole, jako z takové té žabí perspektivy z té hladiny, vlichotit, ukazuje, vy dobře víte, vy víte lépe než já, a tak dále. Jo? V každém textu tohle to najdeme, když budeme pracovat s tím mediálním produktem. Hned si to všímejme, jak s tím, jak vlastně ten autor pracuje. Souvislosti, názory. Já jsem hned chtěl skočit k souvislostem, protože názory v tom básnickém díle moc jich tam teda nenajdeme, no ale přece jenom to bychom museli rozebírat nějaké větší mediální, rozsáhlejší texty, že třeba úvodníky, komentáře, tam přece jenom najdeme těch názorů zjevně víc. Tady sledujeme, jakým způsobem se mluvčí nebo autor textu vyslovuje k určitým sociálním jevům, distribuce moci, třídní nerovnost, diskriminace minorit, rasové, genderové otázky, jak je daný sociální jev hodnocen, kterým z těch jevů je věnována zvýšená pozornost a které jsou naopak prezentovány jako nepodstatné a podobně. Například můžeme si u toho všímat také, jakým způsobem se třeba zpracuje vybavuji si. Často, a je to typické třeba pro ekonomické analytiky, postupují takovým způsobem, že
o ekonomice, mluví jako o nějakém živoucím stvoření. Například ekonomika padá, ekonomika je nemocná, ekonomika je nezdravá. Ekonomiku by to, či ono mohlo bolet, to, či ono opatření. Ve skutečnosti ekonomika je neživá entita. Nic jí bolet nemůže. Bolí, nebo jsou nemocní, nebo padají jenom živé bytosti. Jo? Tak musíme si všímat samozřejmě i, jakým způsobem je ten názor podán. V tomto, když nad tím budeme přemýšlet, tak si řekneme, jasně, hned nám bude jasné. Takže tady se zdůrazňuje ekonomický pohled na to či ono a naopak marginalizují se sociální dopady těch či oněch ekonomických opatření, protože životnost je přisuzována ekonomice a naopak životnost je brána těm sociálním aktérům těch dějů, událostí, kteří na něž dopadnou pochopitelně ta opatření. A my si potom řekneme, Ježišmarja, ono by to tu ekonomiku bolelo. Ona by byla nezdravá, ona by byla nemocná, no to si musím utáhnout opasek aspoň o dvě dírky. Jo? Otočíme vlastně tu pozici. Souvislosti. Sledujeme vytváření, respektive zastírání či popírání souvislostí mezi konkrétními jevy. Lze přitom používat samozřejmě starých odkazů, historických, náboženských, mytologických, geografických, pohádkových. Můžeme sáhnout kde z čeho. Řekl bych, že v naší společnosti jedním z nejčastějších postupů kladoucích nebo využívajících nějaké souvislosti jsou souvislosti historické. Zase naše společnost západní, evropská, je charakteristická svým historismem. My máme tendenci dívat se hodně dozadu, i když si myslíme, že ne. A pro náš čas, naši dobu, pořád ještě je fascinující ten svět druhé světové války, fašismu, nacismu, komunismu. Jo? Kde které debatě, kde jaký levičák označuje svého pravicového oponenta za v úvozovkách fašistu a opačně z toho pravicového tábora přichází invektiva z toho, že jsou to nějací kryptokomunisté a podobně. Ta jasně, negativně prostě využíváme těch hodnocení nebo těch negativních označení souvisejících s minulostí. Často se mluví o tom, naše společnost hnědne. Mluví o tom třeba liberálové, progresisté, radikální liberálové, říkají, naše společnost hnědne, já myslím, že to je pitomost, ale to je jiná věc. V tuhle chvíli se oni dostávají do výhodné pozice obránců před fašismem a všichni, kdo nezdílejí jejich progresivní představy, tak okamžitě dostanou ten kydanec na hlavu v podobě, vy vlastně jste nějakým pokračováním toho negativního z o něch 30. 40. let, 20. století. A hned se dostanou do defenzívy, aniž vlastně nějaká racionální argumentace ještě vůbec zazněla, ještě vůbec byla spuštěna. Dobře prostě se přes ty souvislosti, dobře se prostě přes to, jednoduše a krátce řečeno, dobře se prostě přes to labeluje protivník. No a v posledku, tak, významnost znakových systémů. Můžeme samozřejmě také nějakým způsobem, o tom jsem ale už mluvil, můžeme pochopitelně zdůraznit, anebo naopak marginalizovat. Můžeme prostě pracovat s těmi znakovými mechanismy, s nimiž pracuje verbální produkt, anebo naopak nějaký psaný text. Ve chvíli, kdy máme tohleto hotové, tak si to krásně rozebereme. Řekněme, nějaký mediální produkt si takovýmhle způsobem rozebereme, rozložíme na součástky, provedeme si tedy ten analytický proces. No ale tím nejsme hotoví.
Studenti, když dělají diskurzivní analýzy třeba z mě, tak mají pocit, že když tohle udělají, zárně to udělají, odnesou mě to se zlatem ve očích, že tak mají pocit, že je to hotové. Ale tím jsme vlastně udělali jenom první část. Teď bychom z toho rozebraného, z toho rozsekaného textu měli stvořit nějaký diskurzivní konstrukt nebo diskurzivní model. Něco, co bychom mohli označit jako prototypický obraz reality. Něco, co nás napadne, když budeme sledovat, jakým způsobem nám ta analýza vyznívá. Budeme si přitom klást takové otázky, jako čemu autor či mluvčí věří, co považuje za samozřejmé, čí zájmy daný text reprezentuje nebo naopak marginalizuje, jak pomáhají prezentované názory či ideje reprodukovat a nebo naopak transformovat společenské, kulturní, institucionální nebo politické vztahy. Pokud je ta diskurzivní analýza úspěšná, měli bychom potom dosáhnout odhalení ideologie, v jejímž zájmu pracuje. Nám nejde ani tak o to, abychom na těch dvou básních odhalili tu ideologii, které v jejím zájmu teda se pracuje, protože to je nám zřejmé, zřetelné už v okamžiku, kdy se do toho pustíme. No v jakém jiném zájmu bych mohla pracovat, než v té ideologické směsi, která byla charakteristická pro Lidové noviny konce 10. let 20. století v době vzniku Československa. Bude to tedy směs českého, respektive československého nacionalismu, masarykovského humanismu, liberální demokracie, sociálního reformismu, kulturního liberalismu, to, co bylo prostě pro ty lidovky charakteristické. Ale možná přitom objevíme ještě něco víc. Možná při tom rozboru objevíme, a vždycky na toho Marata můžeme myslet, možná prostě přitom také objevíme to, kdo se musí uskromnit a toho, do jehož úst má zamířit to chutné sousto z Maratova výroku. To by bylo bezvadné, kdyby se nám to podařilo. Já si myslím, že mně se to na té básni Pozdrav svobodné vlasti podařilo. A tím tedy také plynule přicházím k tomu praktickému, jak si s tím hrát. Pojďme se podívat na tu analýzu, ale při té souvislosti já budu muset poprosit tady jednoho z těch technických svých pomocníků, aby mi tam připravili, aby mi jednak rozdali báseň a aby mi tam připravili také ten Wordový soubor. Já bych totiž potřeboval pořád přecházet z Wordového souboru do toho PowerPointového. A já jako technicky nešikovný jedinec. Jo, to je ono. Dobré, bezva. Tak a já si to připravím. Buďte tady u mě, jo. Ježíš. Počkejte. Tady jsem PowerPointu. A teď já potřebuji. Tady. A já to ještě nemám, ale všechno rozjetý. Jo, ale já si to musím ještě vyklikat další. Všechny si musím vyklikat. Zvýznamňování. Aktivity. Jasně, že tu druhou básničku už nestihneme, jo. Svobodné vlasti. A ještě souvislosti. Tak a teď mám pracovat takhle. Jo, to už tomu rozumím. Tohle pro mě je nejlepší. A když... Jo. Dobrý. Jo. Aha, teď mám tohle. Jo. Dobrý.
Jo, díky, to už zvládnu. Ne, já to zvládnu. Já to zvládnu, jo, dobrý. Tak, perfektní. Je mi samozřejmě jasné, že k básni, ejtej náš prezidente, se už nedostaneme, jo. Máme 40 minut. Já vám ještě tady rozhodím, abyste se podívali, můžete si nechat kolovat, abyste se mrkli na tu... Abyste se mrkli na tu báseň. Ona vyšla. Tady máme. Jo. Vyšla v Lidových novinách. Tady vidíme tu titulní, ten titulní list Lidových novin. Vyšla 30. října 1918. Tedy dva dny po převratu a den poté, doslova den poté, kdy informace o tom převratu dorazila do Brna, protože tady ta informace dorazila s denním zpožděním. Čas byl přece jenom ještě pomalejší. Takže ji musel Jiří Mahén, pokud ji neměl v zásobě, tak ji musel napsat někde v kavárně, vinárně, šenku, knajpě, hospodě, odpoledne, nebo večer, nebo hodně pozdě večer, před uzávěrkou listu, aby byla vtlačena jako text do Raníku, protože tohle vyšlo v Raníku. Raníky vycházely už tenkrát tak kolem té půl páté, páté, tehdy už ty Lidovky, takhle brzo. No a... Já bych nejprve chtěl, abychom si tu báseň přečetli. Na té básni je fajn, že každá druhá sloka se opakuje. Druhá, čtvrtá a šestá sloka je stejná. Tím samozřejmě si usnadníme proces analýzy, protože když si ten refrén jednou zanalyzujeme, nemusíme ho analyzovat už po druhé. To je fajn. Já ještě chvilku počkám, než všichni dostaneme do rukou tu báseň. Je to tedy vlastně text, který si recipient přečte a hned ví, co si má myslet, co se stalo. On si to nebude myslet tak, že by si rozebral tu báseň takto analyticky, že by ji rozčtvrtil a poskládal si z toho nějaký diskurzivní model. Ale na něho bude působit bezděčně, bude vnímat, sát vlastně to sdělení, které tam ale je a je poměrně zřetelné. A přece zasuté a ukryté díky básnickému jazyku, takže to z toho nekouká tak brutálně, jako kdyby nám to někdo rovnou strčil před oči. Máme prosím tak nějak všichni, já jsem připravil 40 básní, 40 kusů. Když někdo nemá, bude koukat sousedovi, nedá se nic dělat. Jak jsme na tom? Máme všichni? Semkněte se. Heslo dneška. Já myslím, že jsme se už dost vydadívali na Lidové noviny, takže si tam klidněji můžeme tu báseň dát teď takhle, ale no, v téhle podobě z ní nic neuvidíte. Pojďme si ji nejprve přečíst. Pozdrav svobodné vlasti. Víš než orla jasná síla, ty nás neseš do nebe. Ty jsi vždy by naší matkou byla, my trpěli pro tebe, aby vzešel úsměv rána, přišla slávy hodina.
Zdráva, buď nám milovaná, vlast naše jediná. Kveť nám a zraj v té kráse svojí ryzí, již nesměla jsi donedávna plát. Nechť z polí tvých jen volnost nyní sklízí. A kolem jen je věrný druh a brat. My svobodu svou v tobě, matko, ctíme a osud na nás chceli novou daň. My z těl svých hradbu postavíme od krušný hor pokryváň. Nakloněni nad propastí do věků jsme zírali. Protě často drahá vlasti výkřik z nás zněl zoufalý. Ty si čněla jako skála nadvír časů zmatený. Nezmatena ty jsi stála, věčná svými kořeny. Následuje refrén a pokračujeme pátou slokou. Ty jsi naše boží síla, ty jsi nám psala dějiny, ty jsi nás nikdy nezradila. Nezradíme tě i my. Tobě znovu přísaháme, od věku tvůj věrný lid. Vše, co dáme, vše, co máme, vše ti dáme, s tebou chceme žít i mřít. A zase na konci máme refrén a ten už číst nemusím. Pojďme si to nyní rozebrat. My už nemáme moc času, máme jenom 35 minut a proto to musíme rozebrat rychle. Kdybychom měli dost času, jako to děláme s našimi posluchači, tak bychom seděli a četli bychom to sloku za slokou, verš za veršem, slovo za slovem a já bych jim pořád říkal, nečtěte to tak rychle, nerozumíte tomu, proč je to tam takhle. Nelupněte to do sebe jako panáka, nepijte to jako pivo na tři doby. Pomaličku vychutnávejte to jako víno, furt si s tím hrajte a mazlete se s tím, ale my na to nemáme čas. Proto my budeme muset postupovat rychle a budeme postupovat rychle tak, že si to nejdříve, budeme postupovat samozřejmě v duchu žího diskurzivní analýzy a pokusíme se to nejprve rozsekat. G říká jednu věc, když jsem já se dostal k diskurzivní analýze tady této básně, ono to vzniklo tak, že se konala Mahenovská konference a mě můj kamarád Jiří Poláček poprosil, jestli bych tam neměl příspěvek a taky za mnou byl šéf naší katedry. Tak o to víc jsem nechtěl odmítnout, ale zároveň jsem si říkal, pozor, nesmí mi to zabrat víc, než 14 dní práce na tom příspěvku. G dovoluje, abychom jednotlivé kategorie pospojovali dohromady. Proto i já jsem některé kategorie pospojoval, abych to měl rychlejší, abych se rychleji dostal k výsledku. To není nic špatného. Na básni můžeme klidně propojit identity s názory třeba. A já jsem tam propojil i vztahy, protože si myslím, že je to poměrně logické na takto malém útvaru to učinit. Proto prosím, my budeme sledovat jenom zvýznamňování, aktivity, identity a najdeme tam i v té básni nějakou souvislost. Proto se podíváme na čtyři tyto kategorie. Pojďme na to. Nechci po vás, abyste to četli, to je jasné, aby jsme to tam vyhledávali v procesu toho čtení. Jo? To mi bylo jasné, že to nebudeme stíhat. Já jsem to udělal už za vás předem a pojďme se na to podívat. Nejprve tu máme pozdrav svobodné vlasti z významňování. Vidíme to trošku? Nevidíme, jasně. Jo, děkuju. Bezva. Tak, já jsem si všiml, že když čteme tu báseň, jo, tak jsem si všiml, že tu se setkáváme se zvýznamňováním tří faktorů. Jednak
tu zvýrazňujeme vlast, jednak tu zvýrazňujeme 28. říjen a jednak tu zvýrazňujeme také my skupinu, tedy nás, i když tak úplně nevíme, kdo tou my skupinou v dané chvíli bylo. Určitě to byl český národ. Kdo ještě, to nám teda není tak úplně jasné, snad se v průběhu té analýzy k tomu dostaneme. Nejprve jsem si všiml, že je zvýrazněna samotná matka, že je zvýrazněna samotná vlast, promiňte, a to tím, že je přirovnávána k matce. Matka je jedinečná, každý máme fakt jenom jednu, to samo o sobě ji činí, to samo o sobě ji zvýznamňuje a nad to tu koná ještě ta matka, velice zajímavou aktivitu, ona nás totiž nese do nebe. Nebe a matka jsou fakt významné faktory. Pak jsem si tady všiml, že je tu zvýznamňováno toto. Ten 28. říjen, není tam samozřejmě o tom převratu mluveno jako o převratu jako takovém, ale je tu o něm hovořeno jako o úsměvu rána a slávy hodina. Slávy hodina. Především nám jde o tu slávu. Je to opět silná kategorie, kterou můžeme chápat jako významnou. Můžeme u ní zůstat. Zapamatujeme si to, protože s tím potom budeme pracovat ještě i v jiných kategoriích, nebojeme se. Co jsem si všiml dále, co se týče my skupiny, všiml jsem si tohoto zvýznamňování. My skupina, my jsme byli nadkloněni nad propastí. To není žádná legrace, stát nad propastí, představme si třeba s macochu. Stojíme nad propastí. Nad propastí stojí třeba sebevrah. Nad propastí stojí někdo, kdo je v zoufalé situaci. No tak taky v zápěti vidíme, že z nás zněl výkřik zoufalý. Výkřik zoufalý, propast. Toto se vztahuje k nám. Toto se vztahuje k my skupině. My skupině, do níž jsou samozřejmě zahrnuti čtenáři Lidových novin, a nejspíše můžeme očekávat český národ jako celek. Pak jsem si všiml ještě další věci, která je zvýznamněna, kterou považuji za významnou, která je zvýznamněna v tom textu. Opět souvisí s my skupinou a ta my skupina říká, vše, co dáme, vše, co máme, vše ti dáme, s tebou chceme žít i mřít. To je zase strašlivě silné prohlášení. Je to prohlášení, které činí my skupina, a to ve vztahu k vlasti, reprezentované povětšinou matce. Podívejte, co všechno oni chtějí udělat. Oni říkají, všechno, co máme, taky dáme do posledního kapesníku. S tebou chceme žít i mřít. Bez ní prostě není ničeho. Ani ve smyslu být, ani ve smyslu mít. To bych řekl, že je docela silné prohlášení. Je to, jak záhy uvidíme, je to přísaha, ale nepředbíhejme. Objevili jsme tam ještě něco. Řekl bych, že ne a... Mohli bychom vlastně pokračovat. Mohli bychom se podívat na aktivity. A já zase si to posunu tak, abychom na to viděli. Tak, to žluté už jsme si to skoro zapamatovali. Já původně jsem pracoval s fixkama, měl jsem velkou sadu fixek, tak jsem si s tím maloval. Tady máme ty naše barvičky omezené. Já je mám omezené. Tak, už jsme si celkem zvykli na to, že ta naše vlast, ta je to žluté. Takže vidíme tady jednu věc. Říká se tu o matce, že nás nese do nebe. Je tu tedy ten pohyb z dola nahoru.
pozitivní posun nahoru. Je to, mohli bychom také hovořit o nějaké, jsme hledali nějaké souvislosti, třeba o nějaké archetypální cestě do nebes. Tak hojně využívané různými náboženstvími. Co se týče my skupiny, jestliže matka nese nahoru do nebe, tak my jsme dole a trpíme. My trpěli pro tebe. My skupina, zapamatujeme si, trpí. Co se týče 28. října, to je také zajímavé. Vidíme, že vzešel úsměv rána, to je ten 28. říjen, a přišla hodina slávy. Když se na ty aktivity podíváme, vidíme, že přišel úsměv rána. Tady bychom mohli najít nějakou asi naturalizaci. Vzpomeneme si na Thompsona. Pracuje se tady vlastně s nocí a dnem. Noc je spojena se strachem, úzkostí, obavou, je plná temnoty, oproti tomu ráno, to je ta chvíle uvolnění, kdy nadchází nový den, budoucnost. Můžeme tedy vlastně říci, že celá ta minulost je spojena s nocí, zatímco budoucnost je spojena s dnem, kterou symbolizuje ten úsměv toho rána, který právě přišel. 28. říjen je to ráno, které otevírá cestu do budoucnosti, která už bude ve slunci, na rozdíl od té noci, která byla ve tmě. Přišla slávy hodina. Vidíme, když se podíváme na tu aktivitu, že to je, že stejně jako to ráno vzešlo tak nějak automaticky, je tu ta příroda, přišlo automaticky, po noci přichází ráno, tak také vidíme, že ta slávy hodina, ten 28. říjen, přišel tak nějak sám. Ani vlast ho nevybojovala, ta žlutá označovaná, ale ani my. My jsme je taky nevybojovali. Přišlo to automaticky, samo. Vidíme, že ten mechanismus, proč to přišlo, to je tady zastřeno. Je to jako přírodní proces. Co se týče, zase můžeme pokračovat básni dál, vidíme tady aktivitu, říkáme vlasti, kterou označujeme jako matku, říkáme jí, že má být zdráva. Říkáme, kveť nám a zraj v té kráse svoji rizí, již nesměla jsi donedávna plát. Ta matka tedy je spojena se zdravím, přejeme jí zdraví, zdá se tedy, že toho má zapotřebí, že její zdraví je nějaké chatrné, anebo že bylo chatrné, že byla slabá. A na to jí říkáme kveť nám a zraj, ale donedávna plát nesměla. Je imanentní, ta krása je vnitřní, je ryzí, ale nesměla být dosud dávána na veřejno. Nesměla dosud plát, nesměla tedy být dosud vidět. Zase si to zapamatujme. Vidíme tedy, že zdraví i krása vlasti reprezentované matkou je nějakým významným způsobem omezena. Jakou aktivitu další se tu dozvídáme? Dozvídáme se tu aktivitu, která souvisí s volností, tedy svobodou. A to je zajímavé. Podívejme se na ten verš, propojme si oba ty verše, nechť z polí tvých jen volnost nyní sklízí a poté následuje, my svobodu svou v tobě, matko, ctíme.
Nenapadne nás v souvislosti s tou aktivitou něco, že to je nějaká zvláštní aktivita? Podívejme se na to blíž a přemýšlejme nad tím. Svoboda, volnost je v téhleté básni je pojímána tak, že je spojena jenom s vlastí. Mimo vlast svobody a volnosti není. A opět se naturalizovaně sklízí z těch polí. Je to něco jako rostlina, kterou sklízíme z té matky vlasti. Když budeme mimo tu vlast, nebudeme moci sklízet, protože nebudeme v dosahu toho obilí, které sklízíme. Ta svoboda je jenom uvnitř té matky, nikoli mimo. Jinými slovy, zdá se, že svoboda je fixována na vlast. Tedy je tam ten pohyb dost středivý. Pojďme dál. Setkáváme se tu s osudem. Další hráč na poli. Měli jsme tu vlast, my skupinu, 28. říjen, předtím jsme měli svobodu a teď tu máme ještě osud. Osud je tu jako další hráč a o tom se tu moc nenajdeme, ale říká se tu, že osud na nás chceli novou daň. Patrně chtěl po nás nějakou daň v minulosti, teď momentálně po nás žádnou daň nechce, ale zdá se, že osud po nás bude chtít, může po nás v budoucnu něco chtít a my se na tu situaci musíme připravit. Ten osud, na rozdíl od svobody, na rozdíl od nás samotných, samozřejmě také na rozdíl od toho 28. října, ten osud zdá se stojí úplně mimo. Proti tomu osudu je krátká i ta vlast personifikovaná matkou. Ne jenom matkou, jak záhy uvidíme, ale myslím si, že ta matka je nejdůležitější a že přes ní dojdeme k nějakému diskurzivnímu modelu. Ale tím trošku předbíhám. Pamatujme si ty situace, to rozložení, které nám ty aktivity vytvářejí. My v matce vlasti z ní sklízíme svobodu, ale osud je mimo nás. Řekli bychom, že to je velmi řecké. Na osud jsou krátcí všichni. I božstvo, i matka, uvidíme brzo, že má taky božskou sílu, však jsme si to četli před malou chvílí. Ale na osud je i ona krátká. Tohle je velmi antické, tohle je velmi řecké. No a co my? Pojďme se podívat, co děláme my. Až ten osud na nás udeří, až po nás bude chtít novou daň, my z těl svých hradbu postavíme. Je tady mi skupina, to je ta hradba. V jaké pozici je tu ale ten jednotlivec? Jeden člověk, človíček, Brňan, 30. října 1918. On je jenom součástí té hradby. My postavíme tu hradbu, my z těl svých, že to tam je? Nebo předbíhám? My z těl svých hradbu postavíme, my nejsme nic jiného než tělo. Pardon. Ten člověk jeden jediný není nic jiného než tělo. Komponent těch hradeb, podobně jako cihla, kvádr, břevno, kmen, no třeba při nějaké barikádě ještě spousta jiných věcí. Je tu tedy zcela popřena individualita toho jedince. Ten je fakt jenom součástka toho zdiva těch hradeb. Strašně malé, zdá se mi. Bych chtěl být něco ještě víc, než jenom toto. Vracíme se zpátky do minulosti a zase povíme si, jaké aktivity jsme dělali minule. V tom předešlém dělí. Tady zase jsme my nakloněni nad propastí do věků jsme zírali. Jsme dělali všichni společně, celá ta mi skupina. Stáli jsme tedy nad tou propastí, velmi nekomfortní situace a zírali jsme někam do budoucna, odkud jsme tedy nejspíš čekali, až přijde úsměv rána a sláví hodina. Chápaná skoro přírodně. V tom času, po noci, den. Ale nic jsme nedělali. My jsme jenom stáli nad tou propastí a do věku jsme zírali. Hodně pasivní mi skupina.
Na druhé straně výkřik z nás měl zoufalý, aspoň něco. Aspoň jsme křičeli na tou propastí. Jo? Úplně mlčky jsme tam teda nestáli. Ale zjevně je to teda horor. To, co bylo v minulosti, je horor. Propast, výkřik, zoufalý, jo? Ale my jsme jenom zírali a křičeli. No, co na to matka? Co na to vlast? Tady se nám mění ve skálu, činí. Můžeme si to celé přečíst. Ty si čněla, matka vlast, ty si čněla jako skála, nadvír času zmatený, nezmatená ty si stála věčná svými kořeny. Tady se dostáváme k nějakému vztahu prostoru a času. Ta vlast je pro nás, zase vytváříme si nějakou krajinu té básně, jo? Ta vlast je pro nás něco jako pevný, ten prostor je dobrý, ten prostor se nepohybuje, tam se můžeme dobře orientovat, skála v nějakém třeba přírodě, ona ční, my se pohledem ze skály můžeme zorientovat, abychom nabili jasné mysli, protože všude kolem je ten vír času zmatený. Jestliže prostor díky té matce je docela fajn a můžeme ho mít rádi, protože se v něm budeme orientovat, tak oproti tomu ten čas tu nemá moc dobré hodnocení. Prostě on je zmatený a nejspíš bude asi souviset nějak s tím osudem, který si leckdy po nás prostě vybírá tu daň. Ona, tedy vlast, je nezmatená, stála. Vlast stála, čas běžel, my jsme křičeli zoufalí. A skála sice není věčná, ale vlast je aspoň věčná svými kořeny. Zdá se mi, že tedy se přistal tu vlast v tomto kontextu jako nějakou obrovskou živou skálu, která má kořeny a podobá se tak nějaké obrovské rostlině, třeba řepě, ale obrovské, gigantické, má kořeny. Pojďme dále. Co se dozvídáme ještě? Vlast. Vidíme, že teda vlast je nějakou matkou, my ji přejeme, má tam nějaké oslabené zdraví, nemohla tak být tak krásná jako předtím. Nemohla být tak krásná, protože nemohla plát. Vidíme tady, že ční jako skála, že ční, ale to nedosti na tom, ta vlast umí ještě spoustu jiných věcí. Ona vyvíjí ještě jiné aktivity. Ona nám psala dějiny. Zamysleme se nad tím, to je vlastně hrozné. Ona tady vypadá jako nějaká scénáristka, která nám to všechno napsala. A pro nás to znamená určitý problematický důsledek. Jestli nám teda vlast psala dějiny, no tak tím pádem jsme my jenom figurky, které hrají podle nějakého scénáře, zbavení historické odpovědnosti, zbavení odpovědnosti za své činy. Když to vlast napsala. A my jsme jenom hráli ten svůj part. Někdo ten part hrál proti Rakousku a někdo byl Rakušan. Ale to nevadí. Vždyť to bylo přece napsáno. Jo? Ty činy těch jednotlivců je v té básni vlastně ta zodpovědnost za vlastní činy je vzata těm aktérům, skutečným reálným aktérům těch historických dějů, politických a společenských, ekonomických a dalších, když nám vlast psala ty dějiny sama. A to je nesmírně výhodná situace pro rok 1918, protože my potřebujeme integrovat tu společnost, že jo? My nepotřebujeme hledat nějaké viníky, jak kdo byl Rakušan, jak kdo byl odbojář, jak kdo byl tam. Víc se přece dělá silná čára, že to byla nakonec oficiální politika první republiky. No, trošku jako zahlížela na ty Rakušany, ale v zásadě, ať si, co si teď prostě hrajeme nový part, teď jsme v nových časech a rozhodně nebudeme nikoho trestat za to, jestli byl Rakušan. Trošku se na něho budeme dívat třeba přes prsty, ale vždyť za to ani nemoh. Všecko to už vlast napsala. Vedle toho, že nám vlast psala dějiny, tak nás taky nikdy nezradila. To je ale také divné, to je podobná situace.
Pojďme se na to podívat o kousek dál a spojme si to, co jsme dělali my. Ona ty z nás nikdy nezradila, nezradíme tě i my. Tím se úplně obrací ta logická stavba, protože logicky by to mělo být nejprve, že my nezradíme tu vlast. Ale ono se to tady otočilo. Vlast nás nezradila, no tak my tě nezradíme taky. My jsme tedy v pozici těch reagujících na tu vlast, která je nám věrná, a my jednáme tedy druhotně. My vlastně na její věrnost reagujeme svojí věrností. Ale potom teda reagujeme věrností pořádně, protože říkáme vše, co máme, vše ti dáme. S tebou chceme žít i mřít. Zase velká silná slovesa. Dát, žít, mřít. Toto se spojuje s náma. Naprosté odevzdání. Jestliže nejprve je to teda aktivita té matky, protože ona nám byla věrná, my na to reagujeme tím, že budeme taky věrní a za to ale dáváme, v té reakci dáváme teda opravdu hodně, hodně. A můžeme jít dál. Jsme na konci aktivit. Bezva. Máme zanalyzované aktivity. A pojďme na identity. Je to tak? Ano. Pojďme si je zase vyzvětšovat. Aby jsme to viděli dobře. V té básni se dozvídáme, je tady, ano, žlutá je vlast. A vlast je přirovnána k matce. Té matce říkáme, že má být zdravá, je milovaná, je jediná. Říkáme jí, že má kvést a že má zrát ve své kráse ryzí. Přirovnáváme ji také ke skále, z kořeny, to jsme si před malou chvílí vysvětlili. A my té matce, vidíme, že je to nějaká, přirovnáváme ji k boží síle, ta vlast. Ona nám psala dějiny, to jsme si před malou chvíli vysvětlili, nikdy nás nezradila, ta boží síla, říkáme, ta vlast je matka, je to skála, má kořeny, takže nějaká rostlina. Na to tady vidíme, že je i boží síla, u toho bychom se zase mohli zastavit, to znamená té vlasti, přisuzujeme nějakou náboženskou, kvázi náboženskou pozici v duchu nacionalismu jako světského náboženství industriální éry, které nám nabízí orientaci společenství, ale také transcendenci, že toho Boha už jsme vytěsnili, umíráme pro vlast, obětujeme se pro vlast, to je to transcendentní, tady je to pojmenováno otevřeně, to boží síla. A to boží síla, ten výraz boží síla zároveň je volen tak, že integruje do sebe všechny Čechy, neuráží ani katolíky, ani evangelíky, a myslím si, že neuráží ani agnostické nebo ateistické Čechy. Můžou to chápat čistě jako metaforu, samozřejmě. Jo? Takže má zase spíš takový jako standardizační efekt. Všichni pod tu boží sílu můžeme patřit, ať už jsme jakékoliv ideologie, ať už jsme jakéhokoliv náboženství. Co my? Jaká identita je naše? My se tu dostáváme do pozice těch, píše se tady, naší matkou. Dostáváme tu tedy identitu dětí. Je to naše matka. Trpěli jsme pro ní. To je ale divný, to je divné. Píše se, ty jsi vždy naší matkou byla, my trpěli pro tebe. Píše se, zdráva, buď nám milovaná, vlast naše jediná. Je to zase ta pozice té matky. My svobodu svou v tobě, matko, ctíme, to už jsme si také vysvětlili. A teď té matce něco
něco děláme, proč je často drahá vlasti, to je ta matka, výkřík z nás měl zoufalý. Všimněme si, že tady už se dostáváme do pozic, kdy ta matka je zvláštní. Na jedné straně, a půjdeme dál možná, zase jí říkáme květinám, všimli jsme si, jak ona má to slabé zdraví a tak dále. Opět tu přísaháme od věků tvůj věrný lid. A my teď vlastně se nějakým způsobem definujeme. Říkáme, že tu matku ne, že tu vlast, tedy matku nezradíme. Tobě znovu přísaháme od věků tvůj věrný lid. Definujeme se nějakým způsobem. Tady se poprvé setkáváme s identitou my skupiny. Blíže. Dosud jsme to tak úplně nevěděli, no tušili jsme to, že jo? Věděli jsme, to byl asi český národ, ale tady to získáváme explicité, protože je tu od věku tvůj věrný lid. Bylo zřetelné, že to Československo nebude sestávat jenom z Čechů. Ten od věku věrný lid, to měli být jenom ti Češi, Čechoslováci, Slované. Ale vedle toho vidíme, že tu je i nějaký jiný lid, ne vždycky od věku věrný. Teď už třeba věrný bude, ale v minulosti od těch věků nebyl. Součástí Československa byli také Němci, kteří zhlíželi třeba spíš k Rakousku nebo dokonce k Německu. To byla jejich matka vlast. Ještě Mahen nemohl vědět, kolik tam bude Maďarů, ale že tam nějací budou, to teda jistě tušil. A tak pro ty Maďary tou matkou vlastí byla ta Hungárie, že jo, ty Uhry, Maďarország. Od věku teda nemohli být věrní té naší matce vlasti. Ale třeba příště do budoucna věrní budou. Podívejte, co všechno, znovu se vracím, co všechno my uděláme. My jsme zase, ta pozice nás je identita hradby a pozice jedince je pouhého komponentu hradby. Ježiš, nám to utíká. A tady se dozvídáme, co všechno. Tady říkáme, tady ukazujeme, co všechno má být součástí. Tady vymezujeme teritorium. Jak ho vymezujeme? Od Krušný hor po Kryváň. Proč? Ty Krušné hory, ty symbolizují jasné rozhraní s tím světem německým, s tím západním sousedem. Já jsem přemýšlel, proč třeba ne Šumava. To je také rozhraní, že? Také stejně jako ty Krušné hory v podstatě osídlena Němci. Ale říkal jsem si, část té Šumavy přece jenom hraničila s Rakouskem. Takže to není tak, jako vystrčeno do té ciziny. Kryváň symbolizuje jasně, zřetelně Slovensko. Teď se pojďme podívat, abych to urychlil, protože máme málo času. Teď se pojďme podívat, pojďme si to zkusit, rozebrali jsme si to a pojďme si z toho vytvořit nějaký diskurzivní model. Já si myslím, že ten diskurzivní model vytvoříme tak, že budeme přemýšlet o té matce, o té vlasti jako matce. Protože ta vlast jako matka po nás chce, protože ta vlast jako matka po nás chce věci. Pojďme se na ní soustředit, pojďme se na ní podívat. V některých věcech ta matka funguje jako matka lidské nebo třeba savčího společenství. Ale na druhé straně v některých věcech ta matka funguje úplně jinak. Ona po nás chce to, co by normální matka lidská nebo i v tom savčím světě nikdy nechtěla. Ona připustí, aby jsme pro ní trpěli. Ona je slabá. Neměla dost dobré zdraví, my přejeme, aby měla dobré zdraví, nemohla být tak krásná, ale zejména po nás chce oběť nejvyšší ve smyslu mít, ale i být. My pro ní máme v případě potřeby všechno obětovat, co máme, co nashromáždíme, nejenom daně, ale všechno, co máme, a v případě potřeby pro ní máme i umřít. To normální lidská matka po nás nechce.
Naopak, ta lidská matka by se pro nás obětovala. Přemýšlel jsem, když jsem hledal ten diskurzivní model a všiml jsem si toho, téhle zajímavé věci, odle všecko by pasovalo na tu lidskou matku, ale to, co po nás požaduje, to na tu lidskou matku nepasuje. Tak jsem přemýšlel nad tou matkou, co to je za matku, když je tak slabá, zároveň ale dárkyní života. Co by to mohlo být za matku? A tak jsem přemýšlel a říkal jsem si, sakra, ve světě včel, anebo ve světě mravenců, bychom takovou matku mohli najít. A tak jsem dospěl, označil jsem si ten diskurzivní model jako diskurzivní model, protože on nám na to velice pěkně pasuje. Označil jsem si ten diskurzivní model jako diskurzivní model včelína s královnou matkou uprostřed, kdy to funguje tak, že ta matka, to je to jádro. Kdo je to jádro v tom reálném světě? Jsou to ti vůdcové, ty elity, které jsou uprostřed, kulturní, politické, ekonomické, které si tou pozicí, které tím spojením s vlastí, získávají pozici jakési královny matky uprostřed, dárkyní života a udržovatelky rodu, národa, zatímco ta většina, ta masa, má tvořit, ta masa se dělí vlastně, to jsou ti, na jedné straně jsou ti věrní, to jsou ty včely dělnice, pak jsou ty, o kterých nevíme, jestli ještě budou úplně věrní, můžou tam být nějací trubci, třeba to budou do budoucna ty Němci, Maďaři a tak dále, takže máme tam nějaký takový včelín s matkou. My skupinou, která funguje prostě jako hradby a s jedincem, který funguje jako jenom pouhý komponent těch hradeb, případně i s těmi trubci. Ten diskurzivní model toho včelina s královnou matkou plní tři funkce. Jednak plní funkci sociálně mobilizační, chráníme ženu, matku jedinečnou, působí to prostě na naše city. V okamžiku, kdy se ten stát utváří, konstituuje, je tu důležitá role prostě sociálně mobilizační, obrana a budování vznikajícího státu. Vedle toho je tu funkce sociálně harmonizační, konzervativní, která zastírá sociální konflikty uvnitř mé skupiny. My všichni se podílíme na obraně té vlasti. V posledku je tu funkce ochrana elit vůdců, kteří se dostávají do pozice té matky vlasti jako dárci a udržovatelé rodu, národa hodní zvláštní ochrany. V té souvislosti mě napadl, když jsem kdysi četl Eliase Canettiho, jeho Masu a moc, tak tam zmiňuje velice zajímavou pasáž, kterou označuje, hovoří tam o takzvané podstatě přežívání. Tu podstatu přežívání z masy a moci definuje takto. Dovolím si to v rychlosti přečíst. Podstatu přežívání mocných, ukázal Elias Canetti ve své Mase a moci, když analyzoval příběh záchrany jednoho z vůdců židovského povstání proti Římanům v letech 66 až 70, budoucího historika Flávia Josefa. On byl jedním z povstaleckých vůdců proti Římanům. Z bezvýchodné situaci se jsou zahráni vlastně do takové jako jeskyně, obklíčení Římani, a v bezvýchodné situaci se jeho druhové rozhodli společně spáchat sebevraždu. On sám však byl rozhodnut, že se pokusí zachránit. Aby toho dosáhl, musel se zbavit svých druhů, kteří by mu to nedovolili. Sporným losováním dosáhli jejich smrti a pak se vzdal s Římanům, u níž díky Fláviovcům posléze dosáhl milosti i privilegovaného povstání. A teď si dovolím ocitovat na závěr k tomu Canettimu. Canetti k tomu poznamenal. Jeho druhové nevědí, co Josef cítí, když přihlíží jejich umírání. Jsou zcela pohlceni společným osudem a myslí si, že on je s nimi. Ale on stojí mimo a určil tento osud jen pro ně. Zemřou, aby se on zachránil. Ten klam, píše Canetti, je dokonalý. Je to klam všech vůdců. Předstírají, že jdou na smrt v čele svých lidí, ve skutečnosti ale posílají na smrt před sebou, aby sami mohli zůstat déle naživu. Ta lest je stále dokonalá. Kdybychom si rozebrali dvě ty básně toho Masaryka a tuhle, tak bychom viděli,
že ač jsou časově, tahle je ze 30. října, ta druhá je z 21. prosince, tak ta druhá z 21. prosince ukazuje Masaryka jako tvůrce, zakladatele, budovatele říše po všech stránkách jako jasnovidného proroka a vojevůdce. Mohli bychom tam najít nějaké paralely s biblickými příběhy se starým zákonem. Myslel jsem nejvíce na Jozua. Podívám-li se na tu druhou báseň, už se ty elity a vůdci stávají součástí toho opouzdřeného světa, diskurzivního modelu včelí na smatkou vlasti uprostřed, kdy jsou uprostřed a chráněni. Je to tedy jedna z funkcí toho diskurzivního modelu. V zásadě tak můžeme říci, že někdejší anarchistický rebel Jiří Mahen vytváří na výsost svět sociálně konzervativní a svět, v němž vůdcové, elity jsou připodobněni k nějaké včelí matce královně jako dárkyni a udržovateli života. Děkuji vám za pozornost, moc se omlouvám, jsem 5 minut přesáhl, ale aspoň jsme se dostali k analýze jedné té básni. Vidíte na tom, jak na té jedné jediné básni se dá vytvořit celý svět a odhalíme si tu, jak vlastně máme podprahově, bezděčně, jak máme nahlížet na to, na ten svět, který se právě tvoří se vznikem Československa. Děkuji vám za pozornost.